Historie českého zločinu. Díl 29. Lesní vrah. Komentuje Michal Mazánek z Úřadu služby kriminální policie a vyšetřování. Mrtvým je 43-letý podnikatel Jaroslav Lendolci. Podle výpovědi rodiny šel včera večer po 6. hodině venčit psa a nevrátil se. Šli ho ráno hledat a objevili jeho tělo tady, na kraji lesa. To znamená, že se tu střílelo už včera večer. Ano. Odpovídá tomu i stav těla oběti. Nějací svědkové? Zatím je brzo. Ale tu střelbu, zdá se, nikdo neslyšel. Je podezření na nějaký motiv? Zatím nic. Manželka, která ho našla, teď není ve stavu, kdyby mohla vypovídat. Jen říkala, že tudy chodil pravidelně. Ty střelné rány jsou minimálně 4. 2 v zádech, pravděpodobně před vrahem utíkal. Další šla, podívejte, do hlavy ze zadu. Pak oběť spadla na levý bok a vypadá to, že teprve pak byla vystřelena další rána. Vrah pravděpodobně střílel ze zadu a jistil se ranou zblízka. Máme nějaké stopy? Našli jsme zatím 2 náboje ráže 9 mm. Ještě hledáme. Dne 16.10.2005 byl nalezen v lesním prostoru poblíž obce Malíkovice v okrese Kladno mrtvý kladenský podnikatel J.L. K jeho usmrcení došlo střelnou zbraní. Policie hledá případné svědky, kteří se včera večer pohybovali v okolí Malíkovic a mohou podat jakékoliv informace vedoucí k vypátrání pachatele, aby se ozvali na linku 158. Po vrahovi pátrá tým kriminalistů policie Středočeského kraje pod vedením plukovníka Michala Mazánka. Přihlásil se svědek, který viděl kritickou dobu nedaleko lesa, poblíž Slaného, kde byl zavražděn pan Lendolci, malý tmavě modrý automobil, pravděpodobně značky Opel. Zapamatoval si část z registrační značky, byla ústecká, bylo tam písmeno U a to byla velice důležitá informace. Velmi pomohli i svědci, kteří viděli chodit po lese muže, kterým připadal podezřelý, nosil podivné zavazadlo, nebyl to žádný houbařský košík, ale malý kufřík, později jsme zjistili, že v něm byla nošena pistole. Na místě byly nalezeny nábojnice střelinné, ty odletěly do prostoru a nepodařilo se dohledat. My jsme věděli, že k podobné dvojnásobné vraždě došlo zhruba týden předtím na Brněnsku. Nechali jsme porovnat nábojnice z místa obou trestných činů. Prováděl to kriminalistický ústav a ten nám potvrdil, že na obou místech se střílelo z identické zbraně. Byla natypována pistole Glock. Oddělení vyšetřování. Ano, takže shoda. Stejná zbraň? To je dost zásadní informace. Děkuji. Důležitá zpráva z kriminalistického ústavu. Zbraň, ze které se střílelo na Lendolciho na Kladensku, byla použita i při vraždě manželského páru v okrese Brno-Venkov před 3 dny. Tam to bylo taky v lese. A podobný je i způsob střelby. Do hrudi a další zblízka do hlavy. Takže to vypadá na sériového vraha. Lesního vraha. A není vyloučeno, že bude pokračovat. Máme tedy fofr. Jo, to máme. Musíme okamžitě kontaktovat kolegy z Jižní Moravy, vzájemně si poskytnout všechny informace, které o obou činech zatím máme. To si beru na starost já. Jirko, vy projďte evidenci zbraní, kdo má v držení pistoli typu Glock. Další, ať se zaměří na evidenci motorových vozidel. Možná je to slepá ulice, ale zjistěte majitele aut typu Opel tmavé barvy. A hlavně ty, kde je v registrační značce jednička a písmeno U, to si zapamatoval ten svědek. Od pondělí do středy jezdím autem bez cíle. A neskrývám se. V úterý proběhla médií zpráva o tmavém Opelu. A je mi jasné, že je otázkou hodin, kdy na mě policie přijde. Ve středu jsem se zase pokusil zabít. Taky jsem málem zabil nějakého dědu v lese u Křivoklátu. Šel s kárkou na dřevo. Naštěstí tady bylo mezi myšlenkou a realizací víc času než v neděli, a já se dokázal zastavit. Ale pistoli mám pořád u sebe. Michale,
Chtěl si to fofrem, tak to máš. Pistoli Glock má v držení jistý Viktor Kalivoda, ročník 1977, bytem slaný. Má mít podle evidence dokonce dvě tyhle zbraně, ale jedna byla před měsícem nalezena v kontejneru na odpadky nedaleko stanice metra Anděl. Už dvakrát byl vyzván, aby si ji převzal, ale nereagoval. A má taky tmavý opl? On ne, ale jeho matka, ano, doktorka Kalivodová. Máš jeho adresu? Jo, a tady je fotka podezřelého. Je to docela pohledný kluk. Což o to i vrahové mohou být pohlední. Jedeme do Slanýho, rychle. Kluci z obvodního oddělení ve Slaném už ten barák hlídají. A na Viktora Kalivodu jsme čekali ve Slaném před domem, kde bydlel. V okamžiku, kdy vyšel, tak byl zadržen. Nesl u sebe velkou tašku a v ní jsme nalezli pistoli Glock, velké množství střeliva. Vlastně krátce po tom zadržení už v autě on se přiznal a říkal, že to byl jen a jen on, kdo střílel. Středočeští kriminalisté zadrželi ve Slaném trojnásobného vraha Viktora Kalivodu, který v říjnu roku 2005 na dvou místech republiky zastřelil tři lidi. K vraždám se sice přiznal, ale motiv prozradit nechce. Nespolupracuje ani s obhájcem, ani s policií. Nemluvím víc, než je nutné. Jejich otázky mě vrací do momentu, kdy se to stalo. Ale to už byl jen konec všeho. Konec, kdy jsem zabíjel a současně odvedl od trápení života sám sebe. Pro oběti to byl konec, pro mne vysvobození. Můžete se nějak vyjádřit k těm prvním dvěma vraždám? Pane Kalivodo, měl byste se k tomu vyjádřit? Přece jim nebudu vyprávět, jak často jsem myslel na vražedkyni Olgu Hepnarovou. Nevím proč, ale ona se mi prostě usídlila v hlavě a nechtěla pryč. Cítím, že jsem jí blízko. Dokážu si představit, jak jí asi muselo být. Jak musela být zoufalá a ztracená. Začal jsem mít pocit, že bych jí měl nějak pomoct. A jak jinak, než že dokončím, co ona začala. Prý chtěla s tím vraždícím nákladňákem zabít víc lidí. Tak jsem se rozhodl zabít je místo mě. Vy mi k tomu nic neřeknete? Přiznávám, zabil jsem je. Zastřelil jsem je. Nějaké bližší okolnosti? Střelil jsem je zblízka. Když jste střílel na ty lidi, co jste cítil? Nic. Já jsem se soustředil jen na tu střelbu. Všechno jsem najednou viděl hrozně jasně. Barvy byly nějak víc zářivé, jako bych se díval na obraz. Nevím, co mě po měsících apatie probudilo z toho zvláštního stavu. Možná právě to, že jsem se rozhodl střílet. Kde k tomu došlo? Na kraji lesa, asi 20 kilometrů od Brna. Máte nějaké vysvětlení, proč jste vraždil? Mám, ale už jsem vám řekl, že to uvádět nebudu. Měl jsem pocit, jako by mi trochu ujížděla perspektiva. Jako když se dívám jedním okem. Zase se mi připomněla Olga Hepnarová a já se vrátil do reálu. Jako by chtěla, abych to udělal. Jako by mě o to prosila. Na kraji lesa se objevili dva starší manželé s vozíkem na dříví. Díval jsem se chvíli na ně a pak jsem vystřelil dvakrát do hrudi toho pána. Pak dvakrát do hrudi té paní. Když leželi na zemi, tak jsem oba zasáhl ještě do hlavy, aby se zbytečně netrápili. Pak jsem nasedl do auta a odjel. Kalivoda poprvé vraždil u obce Nedvědice v okrese Brno venkov. Bylo zjištěno, že se jednalo o manžele, byli to důchodci Božena a František Ludvíkovi. Vám bylo jedno, na koho jste střelil? Bylo to naprosto náhodné. Měl jste nějaký plán? Těžko něco promýšlet, když nevíte, kde to provedete. Vyjádřete se k té třetí vraždě. Potkal jsem ho v lese. Šel proti mně. A na jakou vzdálenost jste střílel? Tak
6 až 8 metrů. Šel jste do toho lesa s úmyslem, že chcete střílet? Ano. Proč právě tenhle muž? Víme, že jste chvíli předtím nechal bez povšimnutí projít muže a ženu. Slyšíte? Proč právě on? Všechno kolem mě zase ostře barevné. Jdu po lesní cestě a proti mě muž se psem. V tu chvíli myšlenka, že bych ho měl zabít. Z ničeho nic. Rychle pokládám kufřík, vyndávám pistoli, zapínám zaměřovač a... On se utáčí a utíká. Jsem asi hrozně mimo, protože jsem ho netrefil. Najednou cítím zvláštní chlad. Chvilku čekám a pak mířím na jeho hlavu. Padá na levý bok. Jdu k němu a střelím ho ještě jednou do hlavy, aby se netrápil. Je až dráždivě snadná pro mě na život a ve smrt. Ulevilo se mi. Co jste dělal pak? Nedělal jsem nic, co by s tím nějak souviselo. Místo jste předem plánoval? Ne, to bylo náhodný. Litujete toho? Ne. Brzy se pocit viny, že jsem zabil člověka, začal vzdalovat. Dostal jsem se do takového nereálného stavu. Připadalo mi, jako by měl vzduch trochu větší hustotu. Jako bych v něm mohl plavat. Na sebevraždu jsem zázračně zapomněl. Pak jsem se zastavil na jedné mítině a pozoroval, jak padají listy z větví a jak se pomalu stmívá. Krása. Viktor Kalivoda zanechával na místech činů řadu stop, nesnažil se nijak maskovat. Díky spolupráci s brněnskými kriminalisty se podařilo Viktora Kalivodu poměrně rychle dopadnout, ale nebyl zcela zřejmý jeho motiv, protože odmítal nám prozradit, proč vlastně střílel. Při výslechu se choval naprosto apaticky, řekl, že vraž se dopustil, ale o motivu a dalších věcech se s námi nebude bavit, mluvil o vraždách jako o naprosto běžné věci. V době, kdy byl vyslýchán, kdy probíhalo vyšetřování, tak jsme ještě neměli zajištěný dopis, který později posílal z vězení. Tento dopis potom vlastně obsahoval jakousi jeho životní anabázi a v dopise i popsal motivy svého jednání, motivy, proč vraždil. Proč jste útočil v lese? Je tam klid a dá se to udělat beze svědků. Ale stejně tak to mohlo být i jinde, kde je lidí hodně. Ale tam by vás asi chytili. Počítal jsem s tím a bylo mi to jedno. Plánoval jste ještě další vraždy? O tom nechci a nebudu mluvit. Proč jim mám vykládat, že jsem chtěl vraždit v metru? Dlouho jsem promýšlel, jak to bude. Stoupnout si na plošinu zadního vozu, počkat, až se vyjede ze stanice a začít střílet. Pondělí 4.10.2005. Kolem 9. nastupuji v ládví do metra na zadní plošinu. Ve vagonu je asi 20 lidí. Pistole v kapse. Stačí jednoduchý pohyb a zmáčknout spoušť, ale nedokážu to. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Zkoušel jsem to ten den snad 3x. Jezdil jsem metrem tam a zpátky. Každý, kdo nastoupil, byl možná oběť. Myšlenky na sebevraždu jsem vyměnil za tuhle obludnost. Jezdil jsem v metru s pistolí v kapse 3 dny, ale marně. Všechno se pak vrátilo. Myšlenky na sebevraždu, zoufalství a marnost. V jedné ulici jsem zahodil do popelnice pistoli. Pak jsem vlakem odjel do Jílového a šel po trati na Žampašský most, ze kterého jsem chtěl konečně skočit. A když to nepůjde, tak se zastřelit. Ale zase jsem to nedokázal. Lidé
lesní vrah Viktor Kalivoda, který v říjnu na dvou místech republiky zastřelil 3 lidi, o svém motivu stále mlčí. Jeho advokát sdělil, že psychologové a psychiatři zpracovávají posudky, které mají být hotové do 2 měsíců. Teprve potom může být podána obžaloba. Zpracování posudku je složitější, protože obžalovaný téměř nespolupracuje. U pachatele bylo zjištěno vysoké IQ 130, čili v pásmu vysokého nadprůměru. Ale využití tohoto potenciálu je v jeho případě minimální. Chybí schopnost empatie. Osobnost pachatele je uzavřená s rysy emoční sploštělosti, nízké sebedůvěry, podrážděnosti a egocentričnosti. Je nepřizpůsobivý s nezájmem o okolí. Nebyla zjištěna závažnější duševní porucha a rozpoznávací i ovládací schopnosti byly vzhledem ke stíhané trestné činnosti zachovány. Co byl ten spouštěcí mechanismus, že jste střílel právě tam? Pocit, že to mám udělat. Našel jsem odvahu to udělat. Ale proč? Právě jsem vám to řekl. Ale co to bylo za pocit? Můžete ho popsat? To by bylo dlouhé vypravování. Komunikace s počítačem je lepší, než bavit se s lidma. Vlastně jsem je nikdy neměl moc rád. I když jsem chodil s Ivonou, spíš ona začala chodit se mnou, ale já byl stejně pasivní jako vždycky. Nějakou dobu to bylo fajn, ale pak jsem se s ní rozešel. Nevím proč, bylo mi s ní dobře, ale nějak vnitřně jsem cítil, že si ji nezasloužím. Že si nezasloužím, aby mi bylo dobře. Nebavil mě ten svět, ten život ani lidi kolem. Sebevražda jako únik z toho všeho. Vybral jsem si způsob provedení. Skok z výšky. Železniční most u Žampachu vysoký přes 40 metrů. Nespočítám už, kolikrát jsem tam byl za ten rok a půl, ale nikdy jsem se neodhodlal skočit. Místo sebevraždy, tedy vraždy, a s ulevující jistotou, že mě jednou dostanu. Znalci se shodují, že jednání Kalivody v době páchání trestných činů bylo racionální, předem promyšlené. Vraždy připravoval předem ve svých představách. Všiml jsi, jak má kamennou tvář? Úplně bez emocí. Přemýšlím, co v jeho životě způsobilo, že začal vraždit. Asi to nebyl jeden moment. Rozvedení rodiče, že je už od puberty u otce, který většinu času tráví v zahraničí. Samotář s pocitem vlastní zbytečnosti a neúspěchu. Neúspěch s IQ 130? Právě proto. Kdyby měl IQ 50, je mu to jedno. 3 nedokončené vysoké školy. Ale ne proto, že by mu to nešlo. Na studium se vykašlal. Pak to paradoxně zkusí na chvíli u policie a nakonec jde jezdit s tramvají. A s tím taky sekne. Rezignuje. Není ničím. Nemá přátele. Opustí bez příčiny i svou partnerku. Uzavírá se do sebe. Je vězněm vlastních představ a nenaplněných nadějí. Jakoby svůj život vnímal jako nějaký pošáhaný film. Je blázen, co myslíš? Je i není. Kdyby chtěl, sehrál by, že je cvok. Asi by mu to i šlo. Ale on nechce. Přijde mi dokonce, že je vyvazební věznici rád. Pozornost veřejnosti je v těchto dnech upřena na probíhající soud s takzvaným lesním vrahem Viktorem Kalivodou. Vrah s IQ 130 před časem potvrdil své znalosti v televizní soutěži Chcete být milionářem, kde vyhrál 320 tisíc korun. Byl to nenápadný samotář, ale z ročníku byl nejnadanější. Shodují se v hodnocení Kalivody jeho spolužáci z vysokých škol. A současně dodávají, že jej nikdy neviděli se usmát. Bylo to trošku zvláštní, protože provedené znalecké posudky z oboru psychiatrie a psychologie neobjevily u Viktora Kalivody žádnou duševní poruchu nebo chorobu. V podstatě bylo pouze konstatováno to, že se jedná o anomální osobnost,
která se v běžném životě, v běžné populaci velice těžko uplatňuje, hledá své místo. Když nám byl doručen dopis Viktora Kalivody, bylo to v době, kdy vyšetřování bylo ukončeno, tak v tomto dopise, který jsme chápali jako dopis na rozloučenou, který posílá svému otci, tak v tomto dopise poprvé zmínil Olgu Hepnarovou, která v 70. letech usmrtila několik osob v Praze tím, že na ně najela nákladním automobilem. On vlastně v tom dopise říká, že jí začal rozumět, že si přečetl knížku o ní, že Olga začala s akcí proti společnosti, která nemá právo na existenci. Rozhodl se, že v jejím díle bude pokračovat, a proto si postupně opatřoval zbrojní průkaz a začal vraždit. Milí rodiče, z toho, co jsem dosud napsal, je snad jasné, proč jsem nechtěl spolupracovat s policií, s advokátem ani se znalci. Nechtěl jsem si přiznat, že jsem blázen, a všem jsem říkal, že vím, proč jsem to udělal a že mi to není líto. V začátcích toho všeho jsem si koupil v knihkupectví knížku o psychiatrii. Tehdy jsem ještě nemyslel na Olgu Hepnarovou, takže jsem se našel jen jako schizoidní typ s depresí. Ale pamatuji si, že příznaky jako zrakové halucinace, vkládání myšlenek 30 let mrtvé dívky nebo záseky myšlení jsou příznaky schizofrenie. Každopádně nejsem normální. Když nikomu nic neřeknu, tak budu odsouzen nejspíš na doživotí. Když řeknu, tak mě zavřou na doživotí do blázince. A když se zabijí, tak budu mít jistotu, že už nezabijí někoho dalšího. Dne 16. dubna 2006 proběhlo před krajským soudem v Praze hlavní líčení s trojnásobným vrahem Viktorem Kalivodou. Byl uznán vinným z trestného činu vraždy podle paragrafu 219 a odsouzen na doživotí. Kalivoda byl zařazen do věznice se zvýšenou ostrahou. Jeho cílem bylo to, že musí zabít co největší počet lidí, a chystal se na to, že použije zbraně. On měl dvě ty pistole, že použije zbraně v pražském metru. Vybral si na to speciálně novou trasu z Ládví směrem do centra, protože, jak říkal, málo to tam drncá. Měl Glock s velkokapacitními zásobníky pro to, aby nemusel často přebíjet a mohl co nejvíce střílet. Tím v podstatě on svůj motiv vysvětlil. Jeho přiznání v tom dopise bylo jasně stylizované, bylo pravdivé, byl to opravdu dopis na rozloučenou, takže on se tam pravděpodobně s ničím netajil. Především vám chci napsat, že nic z toho, co se stalo, není vaše vina. Plně si uvědomuji, co jsem udělal, a lituji toho. Zabil jsem 3 lidi a narušil tím životy jejich příbuzných a přátel. Nemluvě o vás. Kdybych to mohl nějak vrátit, tak to udělám. Je mi to líto a stydím se za to. O sebevraždě jsem uvažoval už dlouho a myslím, že teď už ji zvládnu udělat. Nechci zažívat znovu to, co se se mnou dělo posledních pár let. Odejdu s klidnou duší a smířený se světem. Mějte se krásně. Ahoj, Viktor. Takzvaný lesní vrah Viktor Kalivoda spáchal ve věznici Valdice sebevraždu v neděli 27. září 2010. 33-letý muž si ve vězení odpikával doživotní trest za trojnásobnou vraždu.